Jistě, Ludvíku, jak jsi řekl, každá smrt je smutná záležitost. Člověk tělesně zaniká. Ale Bible nám mluví o Panu Bohu v Žalmě 8. Čím je člověk, že Bůh na něho pamatuje? Chceme se zamyslet, chtěli bychom se spolu zamyslet nad člověkem, co mluví Bible o životě člověka na této zemi. Chceme se zamyslet nad existencí člověka, nad jeho i soucnem. Věda, která se zabývá i soucnem člověka, se cizím slovem nazývá ontologie. Mohl bys něco říct o ontologii, co to je, o čem učí nás? Jo, jak si bratře řekl, ontologie je jedna z také z mých opravdu velmi oblíbených disciplín v rámci teologie, protože, jak se říká, ontologie je součástí filozofie, ale je specifickou součástí teologie. A je to jedna z těch teologických disciplín. A opravdu to cizí slovo ontologie, zase jsme u těch jazyků, pochází z participia prezentu slovesa být v řečtině, to je on, a to vyjadřuje to soucno. A to logie, zase slova logos, to už určitě mnozí znají, vždycky to je ta logie, tak to je vlastně věda tedy o tom soucnu. A ta ontologie jako taková se dá rozdělit do mnoha poddisciplín v té teologii. My vlastně můžeme zkoumat, a to je vlastně úplně ta nejzákladnější a nejdůležitější ontologie, která je vůbec, a to je ontologie Boha samotného. Ontologie Boha nám vlastně definuje, kým je Bůh, jaká je jeho podstata. Samozřejmě jenom do té míry, do které jsme schopni toto poznat, protože poznat plně ontologii Pána Boha by bylo jako nalít moře do skleničky. A tak když mluvíme například o jeho trojjedinosti, že Pán Bůh navždy existoval, vždycky existoval a že je bez konce. Řecky je to krásně vyjádřeno, tam to slyšíš. Ho on, ten, který je soucí, ho en, ten, který vždycky byl soucí, to je participium už minulého času, ho erchomenos, ten, který přichází, je přicházející, to je participium. Tak to je něco, co prostě obrovským způsobem díky té gramatice vyjadřuje tu obrovskou hloubku boží ontologie. A v řečtině znáš z Exodu 3.14, když se Mojžíšovi představuje Pán Bůh v tom hořícím keři. Jsem, který jsem. Ano. A říká, co mám říct Izraelcům, kdo mě posílá? A tam zaznívá v té hebrejštině ehje a šer ehje. To ehje, to je zase imperfekt, první osoba. Gramatiku někteří diváci z posluchači asi třeba nemají úplně zžitou, ale opravdu to jsou věci, které nám zase odhalují tu hloubku, protože ten imperfekt vyjadřuje v té hebrejštině něco, co je neustále, co vlastně v té biblické hebrejštině vyjadřuje něco, co nemá konce. U nás se to dá přeložit velmi slabě tím nedokonavým videm. Takže bychom řekli, ten, který je neustále soucí, ten soucí posílá mě k vám. A to boží svaté smluvní jméno, které je poprvé odhaleno už v Genesis, kdy za Šéta začalo být uctíváno to boží jméno, které mnozí znají, naši diváci, tetragramaton, hebrejsky jud, hej, vav, hej, 4 písmena, které my máme překládáno do našich biblí Hospodin, nebo v anglických překladech the Lord, a nebo v tom řeckém překladu Pán, Kyrios, Adonai, to se nevyslovuje z úcty k božímu jménu,
Židé to nevyslovují po staletí, už dávno před naším letopočtem. My ani nevíme správnou výslovnost tohoto jména, ale je to forma slovesa být. A ta forma je dokonce v hifilu. Věděl bys, co je hifil v hebrejštině? Ne, nevím. Nevíš. Já vysvětlím hifil. Hifil vyjadřuje, že někdo něco působí, aby se stalo. To vůbec nemá v češtině nějaké obdoby. Ty semické jazyky si Pán Bůh vybral hebrejštinu jako DNA starého zákona s aramejštinou. Má schopnost vyjádřit určité odstiny, které často naše překlady ani nejsou schopny zachytit. My jsme to museli říct celou větou. Jo? Například Hospodin způsobil, že já jsem šel. Jo? Tak by měl znít překlad hifilu. A tedy to svaté boží jméno je vlastně forma hifilu, toho slovesa být, jak se mnozí odborníci na biblickou hebrejštinu shodují. A tak tedy Hospodin není jenom soucí, ale my bychom řekli, a my to známe i z ostatních veršů, že Pánem Bohem bylo všecko stvořeno a že všechno je udržováno. On je ten, který je na věky věků soucí, ale také způsobuje a udržuje všecko, co je soucí. To je něco tak hlubokého. Ano, já bych to možná řekl tak prostými slovy. Pan Bůh mluví, jsem věčný Bůh, ano. Jsem stvořitel, Ano. Jsem stvořitel Ano. tebe, člověče. Ano. Ale víš, já nedokážu pochopit, nevím jak ty, já nedokážu pochopit věčnost bez počátku. Ano. Trochu mohu chápat věčnost bez konce, Ano. trochu, ale věčnost bez počátku, Je co to je? těžko uchopitelná. A jsme zase u té ontologie boží. Jsou boží atributy, které určitě znáš, jsou takzvaně antropomorfní do toho smyslu, že Pán Bůh je s námi sdílí. Jo? To znamená například Pán Bůh miluje. Jo? My víme, že člověk byl stvořen k obrazu božímu. My se k tomu ještě dostaneme v té lidské ontologii. A jsou věci, atributy boží, které my s Pánem Bohem sdílíme. Říkám, je to například láska. Je to i hněv. Pán Bůh se hněvá. Máme mnoho míst v písmu o božím hněvu. A máme mnoho dalších aspektů, které my s Pánem Bohem sdílíme jako jeho tvorstvo. A zvlášť jako my lidé. Ale pak jsou věci, které definují přímo božství. A to jsou nezdílené atributy, které my nejsme schopni uchopit, protože jednoduše, já nejsem přímo technický typ, ale je to jako snažit se, já nevím, za mě ještě začínaly počítače, 286, 386, pak začaly Penty a já si úplně pamatuju, si představ, že bys dneska program z nějakého počítače nahrál do té 286, tak ona zhoří, okamžitě zhoří, protože se ten procesor spálí, ani se to nerozjede. A tak jako jsou, bych to zjednodušeně vyjádřil, ty boží atributy, které jsou nezdílené. A jeden z těch atributů, který je prostě nezdílitelný, je právě ta boží všudy přítomnost, jeho všemohoucnost, jeho svrchovanost, jeho vševědoucnost. Jo? A tyto atributy, stejně jako s tím uchopit tu věčnost, my na ně nemáme kapacitu. My je můžeme s různými způsoby obsat a Pán Bůh se je nám snaží vyjádřit, ale aby jsme plně pronikli do boží svrchovanosti a lidské zodpovědnosti, je nemyslitelné. Nemůžeme ani pochopit boží všudy přítomnost, protože nikdo ve vesmíru tuto vlastnost nemá, ani anděle, ani satan, to je čistě boží. Takže vůbec se tím nemusíme trápit, že nejsme schopni úplně pochopit něco takového jako věčnost bez počátku. Někteří teologové to opisovali tou formou kruhu, že jo? Má kruh počátek? Nemá, jo? Ale i to je všecko omezeno nějakou chybovostí. My to prostě nejsme schopni popsat ani uchopit. Ale to, že nejsme schopni něco ještě popsat a uchopit, víte, kolik z nás, já jsem musel na medicíně skládat zkoušku z fyziky a to nebylo pro mě příjemné a nejsem ten typ
A často ty lidé, kteří jsou třeba zaměřeni humanitně, tak jim nejdou zase některé ty odborné předměty zaměřený třeba jiným směrem. A já prostě jako biolog a prostě fyzika je někde na pomezí. A teď jsme se museli učit, jak funguje rentgen, jak funguje magnetická rezonance. A můžu ti říct, že já jsem v tom extra dobrý nebyl a přesto já to CTčko používám. Jo? A já z něho čtu jako doktor a vím jenom přibližně, jak to funguje. Kolik hospodyň si doma zapne mikrovlnnou troubu a vůbec neví, co se tam děje, ale ví, že se tam něco děje. A tak my některé věci prostě musíme chápat, že jsme na jejich přijetí omezení, ale přesto víme, že jsou. Zemědělci už před 1000 lety sázeli rostliny a používali metody, které teprve po 1000 letech věda byla schopná uchopit a vysvětlit. Takže jako vůbec se ti nedivím, co se týče této otázky. Ano, ale vraťme se zase k člověku. Mm-hmm. Co se stalo, že člověk umírá? Mm-hmm. Pan Bůh přece stvořil člověka jako věčného, jako věčnou bytost. Ano. Je napsané, jak jsem mluvil na počátku, citoval ten žalm, že i věčnost vložil do nitra, do srdce jeho. Takže Pan Bůh stvořil člověka jako věčného a člověk umírá. Umírá. A jsme u toho. Já jsem na začátku v úvodu vlastně říkal, že jako lékaři jsme schopni smrt poznat, identifikovat, popsat procesy, které se při ní dějí, ale vůbec nejsme schopni vysvětlit, proč tu smrt je. Když bych se vrátil k té evoluci, tak vlastně smrt je hybatelem evoluce, to je oslavovaná věc. A já ještě na tomto místě právě chci zmínit i ten špatný přístup k smrti. Jo? My jsme si říkali na začátku, že smrt v nás přirozeně vzbuzuje obavy, že v nás přirozeně způsobuje děs a lítost. Těžko asi někdo, když jde na pohřeb svým rodičům, mamince, se raduje z toho, že evoluce je zase o krok dál. To je naprostá hloupost. Myslím si, že, jak si to řekl, každý člověk na tom pohřbu někde v podvědomí cítí a vnímá, to učí Boží slovo, že to tou smrtí nemůže končit. Máme v srdci od Pána Boha všichni a zase jsme u té presumpční apologetiky. Já to neobhajuju, posluchači to vědí. A i když jsou ateisti, tak moc dobře v podvědomí je to hryže. Jo? Že proč je tady ta smrt? Končí to, nekončí? A tak někdo řekne, lidé jdou do fotbalového nebe, takové hlouposti hereckého nebe. Ale co říká Bible, že? My se chceme zabývat tím, co říká Boží slovo, kde se tu vzala smrt. A tak na jedné straně nám písmo jasně říká, že smrt je dokonce lidským nepřítelem. A jako poslední nepřítel byla odstraněna smrt. Cituju Boží slovo. A na druhé straně dokonce říká v listu Židům, když v 2. kapitole je vlastně vysvětleno listu Židům, proč se musel Syn Boží stát člověkem, proč musel být inkarnován, odborně řečeno, aby se stal jedním z nás, aby na sebe vzal naše hříchy, tak se tam říká, že také porazil toho, který vládne strachem ze smrti, to je ďábla. Takže vlastně strach ze smrti je pod přímým působením satana. Že my se bojíme zemřít nebo bojíme se smrti našich blízkých. A nad tím je ale Boží svrchovanost. A za třetí, co o smrti tedy víme a jak ji vnímáme a jak je to žel dneska podáváno, a toho se velmi děsím, že smrt je brána jako východisko nebo úleva. Víš, už v mnohých zemích byla povolena eutanázie, to znamená prostě asistovaná sebevražda. Kolik lidí dneska vlastně sahá k sebevraždě jako k východisku jejich problémům, nebo dokonce některé náboženství smrt glorifikují. A to všecko je satanská lež, která se šíří, protože my musíme na smrt nahlížet, jak jsi říkal, z toho biblického pohledu. A
my se vracíme k té ontologii. Jo? Vlastně ty jsi říkal, že jsme byli stvořeni, a dobře jsi to říkal, k obrazu Božímu a že odrážíme tu věčnost, že? A my vidíme, že vlastně ten boží princip, ten imprinting, bych řekl, té boží trojjedinosti, a k tomu se ještě dostaneme, zachvacuje prakticky veškeré boží stvoření. A i teologie, která učí o naší podstatě, ontologie, se zabývá takzvanou trichotomií. Věděl bys, co je trichotomie? Je to, trichotomie je rozdělení člověka, tělo, duch, duše. No, říkáš to přesně správně. Jsou takové dva hlavní směry v teologii, jsou dichotomisté, to je tři části, dvě jako části, a tomé anatomie řežem. A jsme u listu Židům. Slovo Boží ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč proniká na rozhraní těla, duše i ducha a rozděluje myšlenky, motivy srdce, nahé a odhalené všecko před tím, kterému se budeme jednou zodpovídat. Takže vlastně to řezání, že jo. A jako opravdu já jako hlavně trichotomicky zaměřený prostě v té teologii, byl i Martin Luther a další, někteří dichotomisté, tedy jaký je v tom rozdíl. Trichotomisté učí, že opravdu v Božím slově je specifický pojem pro tělo, duši a ducha. A že tyto části je nutné rozlišovat. A odráží to, jak říkal Martin Luther, tu boží podstatu. My jsme stvořeni k obrazu božímu. A dichotomisté učí, že duše a duch jsou vlastně zaměnitelné synonyma jedné věci. Což já si osobně nemyslím, ale samozřejmě, aby jsme se dostali k jádru věci, tak ukážeme i dneska posluchačům na základě Božího slova, že to rozdělení těla a duše ducha, oni tvoří naprostou jednotu. Ale duše a ducha, jejich rozdělení je prakticky nemožné, to dělá to Boží slovo, které jediné to dovede rozdělit. Takže my jsme byli stvořeni k Božímu obrazu. V Genesis 1.26 řekl Bůh, učiňme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Tady už teď slyšíme gramatickou chybu, nebo je to divné. Co tam je zvláštní, bratře? Všim si nějaké zvláštnosti? To číslo množné. Ano, jednotné číslo je spojeno, jednotný podmět v jednotném čísle i řekl Bůh, Vajomer Elohim, jo, Naase Adam becal ménu kidmuténu, jo, takže Vajomer Elohim, řekl Bůh, učiňme v množném čísle Adam, člověk, první lidská stvořená bytost z prachu, becal jménu k naší podobě, kidmuténu, k našemu obrazu. Co to vyjadřuje? My už vidíme, že vlastně od prvních kapitol Bible je tady jasně zajevována postupně nauka o Boží trojici. Protože je zde použitý jednotný podmět, ale sloveso i ty ostatní podstatné jména k našemu obrazu, k naší podobě jsou v čísle množném. Jo, a ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeckým ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí, i nad každým plazem plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem a stvořil ho jako muže a ženu. Zachar u nekeva bara otam. Takže i tady vidíme, bychom se mohli hodinu bavit o gendru. Kolik máme pohlaví, bratře? Já myslím, že jsi to slyšel. Ano, máme 2 pohlaví. Tak a je to opravdu pohlaví jednoznačně záchar, se používá nejenom k označení muže, ale i samce. To je několik výrazů v hebrejštině. Když třeba měl Noé vzít do archy, tak co měl vzít? Měl vzít od každého druhu 2 samce, ne. Šlo samce a samici. Takže zase já jsem na to kdysi natáčel také video, kde jsem vysvětloval,
jakože opravdu Genesis nás vede do základních poznatků pravd. A dokonce bych řekl, že kdo přijme a pochopí první 3 kapitoly Genesis, tak pochopil základ celého písma. Kdo naopak relativizuje první 3 kapitoly Genesis, tak opravdu si řeže větev, jak se říká, pod sebou, protože celé písmo se najednou rozpadá. Bratře, jak přistupoval Pán Ježíš k prvním kapitolám Genesis? Mluvil o nich jako o nějakých alegoriích, nebo jak se na ně odkazoval? Odvolával se na ně. A bral je jako fakta. Bral je jako fakta, ano. Takže jestliže náš Pán a Spasitel, když někteří mi říkají, že v něho věří, a na druhou stranu někteří teologové, kazatelé, faráři potom řeknou, že prvních 3 kapitoly Genesis nejsou fakta, to je protimluv. To je pro mě nepřijatelné. Jo, prostě dokonce i desatero se odvolává na Genesis, budeš světit sobotní den, to dostali Židé jako příkaz. A proč? Protože 7. dne Hospodin odpočinul od veškeré své práce. Tak jestli to je podobenství, tak celé desatero pojďme zahodit. K čemu ho? Jo, to je podobenství. Nezabiješ. To je podobenství. Takže to bychom hodiny o tom, bratře, mluvili, ale ty se ptal, kde se tu vzala smrt. Je to tak? Ano, a já mám ještě No. tady otázku. No. Co tedy mluví Bible o odchodu člověka z tohoto světa, o umírání, o tělesné smrti? Víš, já, když někdy sleduji na internetu, na YouTube pohřby slavných lidí, když vidím... Taky sleduju často. Vidím třeba člověka z komunistické doby, že prostě třasl celým světem a potom jeho tělo je položeno do rakve No, a ten člověk je bezmocný. ano. A člověk, když umře, tak je bezmocný. Když zemře, tak je bezmocný. Takže co tedy mluví Bible o odchodu člověka z tohoto světa, o umírání, o tělesné smrti? Když se zabereme vlastně texty Božího slova, tak, jak jsem říkal, už od starozákonních dob je smrt zjevována v písmu. Poprvé slovo smrt se objevuje, věděl bys, v které kapitole? Smrt se objevuje hned v 3. kapitole. Tam se poprvé stala, ale knihy první vyjádření o smrti je, když ještě před stvořením ženy, 6. stvořitelského dne, když Hospodin stvořil pouze Adama a nebylo ještě ženy, kterou potom Hospodin stvořil z jeho žebra, jak čteme v písmu, tak dostal Adam příkazy, jak se má spravovat, co bude dělat, ale taky dostal jasný příkaz. Věděl bys, jaký? Ze všech stromů v zahradě smíš jíst, ale ze stromu poznání, který je tam, jíst nesmíš. Co se stane, když pojíš? Zemřeš smrti. Tak, a to je přesně, ty jsi to řekl hebrejsky skoro, tam je mod, tamut, což je použitý sloveso v infinitivu absolutu a v aktivu, a to se dá přeložit do češtiny smrtí zemřeš, nebo jistě zemřeš. Ano? A přesně potom ve 3. kapitole, já se k tomu ještě vrátím, vidíme, že to se také přesně stalo, že je to součástí Božího trestu, důsledku hříchu a pádu člověka. Ale ty ses tedy ptal, co vlastně smrt je. Smrt podle písma je oddělení té naší duchovní podstaty od té fyzické, hmatatelné, tělesné. Tu hmatatelnou tělesnou podstatu písmo nazývá v řeckém vyjádření jako soma, máme ze slova somatologie, nauka o těle, nebo někdy sarx, maso prostě, a hebrejsky je to basar, prostě naše hmotná podstata. A potom Bible učí, že máme nehmotnou podstatu, že jsme tvořeni elementy naší nehmotné podstaty. Věděl bys, kterými elementy je tvořena naše nehmotná podstata podle písma? Duše A duch. Jo, nacházíme v písmu tyto 2 slova
A duše se tedy řekne řecky psyché. Od toho máme i název psychologie. Co to je zase slovo? Nauka o lidské duši. A ač mám velké výhrady k praktikám některých aplikovaných psychologických nebiblických postupů, dokonce jsme vydali i knížku myslím, že to bylo Didasko Psychoblábol, které jsou přímo v rozporu s biblickými principy, tak deskriptivní psychologie, tedy popisná psychologie, já jsem i z toho skládal zkoušku na medicíně, nám říká, jak naše duše funguje. Co je naše duše? Jednoduše bychom řekli, to je to naše soucí já. To, že si uvědomujeme, já jsem Ludvík, ty jsi Zbyšek. A když se nad sebou zamyslíš, zavřeš oči, řekne, já jsem Zbyšek, uvědomíš si to své soucno, prožíváš radost, bolest, pláč, smutek, depresi, úzkosti, to všecko popisuje psychologie, tak to souvisí úzce s tou naší duší. Kdežto ten duch, to pneuma, jo, to ukazuje na ten náš duchovní rozměr, že my jsme byli vybaveni prostě i vnímáním toho, co nás převyšuje, co je mnohem víc, co je duchovní, jo, duchovní podstaty a pronikání do nich. Já se domnívám, že to je ta podobnost, to podobenství na podobu Pana Boha nás stvořil Pán Bůh. Ano, přesně to, jak jsme zase odráží to, jak říkal už Martin Luther, ten trojjediný koncept toho všeho. A je to prostě naprosto úžasná záležitost. A když já se tedy dostanu k tomu hebrejskému a i těm jazykům, aby jsme to pochopili, tak tedy my vlastně musíme zavést termín první smrt. Bible mluví o tom, že naše fyzická smrt, to znamená to fyzické umírání, je ve své podstatě takzvaná první smrt. A co tedy ta první smrt způsobuje? První smrt způsobuje jako důsledek prokletí, ke kterému se dostaneme, a důsledek hříchu a pádu, že naše nehmotná podstata, duše, duch, opouští naše fyzické tělo. A Bible jasně učí také o druhé smrti, k čemuž se ještě dostaneme. A ta je mnohem závažnější. Takže při okamžiku první smrti, a zase, když si vzpomeneš, víš, jak jsem říkal, že lékaři nazývají smrt, když prohlásím, že někdo zemřel, tak je to ten exitus letalis, zase odejítí. Tak pojďme trošilinku do té hebrejštiny. Je velmi zvláštní a velmi propojené, jak slovo néfeš, ruach, jo, souvisí s dechem a větrem. Ano, určitě jste slyšeli, že vlastně ruach může znamenat nejenom duch, ale taky vítr. A tak i néfeš prostě v sobě nese tyto aspekty. Dech, výdech, je něco, vydech, co říkáme, asi jste to někdy slyšeli, vydechl naposledy. Jo? Takže a teď bych se tě, bratře, víš, jak Hospodin oživil Adama? On ho sformoval z prachu země. Ano, naše tělo se skládá ze stejných prvků, které najdeme v půdě, v zemi. A také, když naše tělo podlehne té fyzické smrti, té první smrti, tak se zase toho spálí nebo se rozloží v půdě na ty základní prvky. To potvrzuje zase stvoření. Ale jak Bůh učinil z toho prachu áfaru živou bytost? Vdechl. Ano, to je přesně to, že my čteme v písmu, že Hospodin vdechl. A já bych to tedy přečetl z písma. Genesis 2.7. Hospodin Bůh vytvořil člověka z prachu, prach si v prach se obrátíš, vidíme to, země, a do jeho chřípí vdechl dech života a člověk se stal živou duší. A to v hebrejštině to je prostě taková slovní hrádka. Jo? Stejná kořeny slov, jo? Stejné významy. Vajicer Elohim had Adam, Edha Afar Minha Adama. Všimně si slovo Adam a Adama. Adam jako člověk a z čeho?
země Adama. To je strašně krásné, ta hebrejština, ale čeština to neumí vyjádřit. Vajipach ha ápav nishmat chayim. Vajicer Adonai vajehi ha Adam nefesh chaya. To slovo nishmat je vdechl. Jo? Nishmat vdechl Hospodin vlastně do Adama a on se stal živou duší. A zase jsme u toho, že nishma, nefeš, jo, jsou všechny tyto slova podobných etymologických základů a kořenů. A ta nešama, to nishma je od podstatného, nebo je spojené s podstatným slovem nešama. A nešama znamená zase duše, duch, nebo dech. Jo? Nishmat, nešama. A zase chci poukázat na tu úžasnou propojenost, že vlastně Hospodin vdechl a vznikla nešama a ta nešama vlastně vyjadřuje to spojení té nehmotné části té duše a ducha. A zase, když se podíváme na slovo ruach, duch, tak zase co znamená v hebrejštině? Může znamenat duch, dech nebo vítr. Jo? A dalším výrazem tedy pro tu nehmotnou část, jestli si pamatuješ, to jsem už zmínil na začátku, je refajim, což jsou ty zase duch, duše anebo stín. Ano? A to všecko vyjadřuje tedy tu naši nehmotnou podstatu. Je to úžasné. Jo? Prostě božím dechem. Jo? Věděl bys, bratře, když tedy jsme u té ontologie člověka, udělám odbočku k ontologii andělům, aby jsme si to trošku ještě víc propojili. Věděl bys, jak Hospodin stvořil anděly? Všechny ty duchovní bytosti, které přebývají v tom neviditelné dimenzi, v tom třetím nebi, kam mají vliv na naše životy a byli stvořeni dříve než lidé. No, já vím, že Pan Bůh stvořil celé univerzum, ano. Ale jak je stvořil, nevím. A to zase vidíme tu komplexnost písma, v prvních kapitolách se to nedozvíš. Tam je to skryto v první větě, která tam je zapsána. Jaká je první věta písma? Stvořil Hospodin nebesa a zemi. Takže bara Elohim et hashamayim veha arec. A tam v tom stvořil nebesa je všecko. První stvořitelský den, ale teprve v žalmech se dozvídáme, jakým způsobem byli stvořeni andělé a jakým způsobem je vytvořil. My čteme, že Hospodinovým slovem byla stvořena země i nebesa. A dechem jeho úst veškerý nebeský zástup. Za domácí úkol si diváci, který to je žalm. Dechem jeho úst veškerý boží zástup. Jak se jinak mluví o andělích? Jaký je jinak jejich podstata? Jsou to poslové boží. Ano, to je to slovo malach nebo angelos, ale ještě se mluví o tom, že andělé jsou kdo? Jsou duchy. Jsme u toho. Služební duchové, list Židům poslaní k těm, kteří mají dojít spásy. Jsou to duchové, jsou vydechnutí Hospodinovými ústy. Takže to je naprosto nádherné. A víš, jakou větou končí celý žaltář? Poslední žalm je 150. A ten končí úžasným chvalospěvem. Chvalte Hospodina všechny národy. Chvalte Hospodina, a ne, tam není všechny národy, ale zkus ještě popřemýšlet. Všichni lidé. Taky ne? Ale v nějakém žalmu to je. To je jenom, ale je úžasné, že 150. žalm končí všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Ano. A to je kolha nešamáte haleluja. A to je něco, kolha nešama, co je to nešama? To je to duchovní, co je podstata, i zvířata mají duši
ale my máme prostě i rozměr toho ducha a kolha nešama, všechno, co má dech, nešama, duše, ducha, dech, ať chválí te halel, jak je zkrátka toho tetragramatenu, halelu, chvalte rozkaz jah. V jednom překladu jsem to četl, všecko, co žije, nebo všechno, co žije, Ano. ať chválí Pána. A zase jsme u toho, prostě to, co žije, musí mít to nešama. Takže já jsem určitě přesvědčený, že už trošku se nám podařilo prostě divákům vysvětlit a říkám, nejdeme do hloubek, to bychom tu byli hodiny. Jaká je tedy naše duchovní podstata? Mluvíme teda o duši, o duchu, o božím dechu, jak jsme se stali živými bytostmi. To si myslím, že se aspoň trošku nám podařilo vysvětlit a poukazuje to na to geniální propojení s tím dechem, duší, duchem a i tím, že všechno bylo stvořeno skrze Boha a pro Boha, skrze Pána Ježíše Krista, protože bez prolog k Janovu evangeliu na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. A skrze něho opravdu a pro něho vzniklo všecko, co jest. Takže jakoby to je, co se týká té ontologie. Jenom ještě k tomu obhajobě, proč trichotomie, proč tedy rozlišujeme duši a ducha. Já si myslím, že v písmu jednoznačně vidíme, třeba v listu Židům, nebo na mnohých místech, jak písmo identifikuje nebo znovu používá odlišné výrazy pro ty různé části. Já jsem přesvědčen, že nemůžeme rozdělit duši a ducha, že jsou propojené, ale že to jsou různé aspekty té duchovní podstaty našeho bytí. A například v 1. Tesalonicenským říká apoštol Pavel 5.23, sám Bůh pokoje nechť vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez poskvrny do příchodu našeho Pána. A nebo znáš chvalospěv Marijin, když Pana Marie v tu chvíli ještě Pana velebí Pána. Ať duše má velebí Pána, ano. A duch můj jásá v Bohu, mém spasiteli. Takže vidíme, že ona jakoby mluví o tom aspektu té duše a ducha, které participují na uctívání Hospodina. Takže tolik jenom k tomu, jak tedy přistupovat k tomu chápání té naší nehmotné podstaty. No, já mám tady další otázku na tebe. Jistě nás také zajímá, kam odchází člověk, nebo duše člověka, duch člověka po smrti. Tak. Kdybys nám to mohl Určitě. vysvětlit. Já si myslím, že to je další velmi zajímavá otázka. Já možná potom ještě vysvětlím vlastně, proč vlastně odchází, jak došlo k té smrti. Já jsem vlastně řekl i trochu, že naznačil, že určitě všichni vědí, že, nebo čtenáři Bible, že je to důsledek hříchu. Ty jsi na začátku citoval velmi známý verš, že mzdou hříchu je smrt. A my jsme se vlastně dozvěděli, že jak vstoupil hřích do světa, je to proto, že Adam byl s Evou svedeni, první byla svedena Eva, protože nám není dovoleno učit a mít autoritu v církvi nad mužem, protože o tom mluví apoštol Pavel. Není to žádná diskriminace genderová, ale mluvíme o biblických pravdách. Zase, jak se Pavel odvolává na věci z Genesis? Odvolává se na ně jako na fakta. A Pavel nebyl nějak jako opožděný nebo retardovaný, nebo že by byl slabšího, mdlejšího rozpoznání. Pavel měl jedno z nejvyšších vzdělání, kterých mohl člověk v té době dosáhnout. Řekli bychom, že měl vysokou teologickou fakultu. To byl neuvěřitelně moudrý muž. Sám sebe v pokoře říká, já jsem zdaleka nejmenší ze všech apoštolů, ale kolik procent písma Nového zákona bylo dáno Pavlovi, to je obrovská část. Takže Pavel byl mocně Bohem používán a tento teolog a velmi vzdělaný muž, dokonce římský občan, také mimo jiné,
potomek z jakého rodu? Byl to Benjamínec, byl to stejně jako Šavel, prostě to všecko tak nádherně v písmu hraje, tak se odvolává na ty věci, jsou faktické, pravdivé. A tak žena byla první svedena, nejchytralejší 3. kapitola, ze vší polní zvěře byl had. A my víme, že ten dávný had je v Genesis a potom ve Zjevení stotožněn s ďáblem a satanem. Tak zpochybnil Boží výrok. Říká, jistě nezemřete, když pojíte z toho stromu. Překroutil Boží slovo, to je satanova lest, že opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě. Ne, jenom z jednoho, ze všech ostatních mohli žít. A potom jim říká, nezemřete, ale budete jako bohové. Důsledek strašný. A přišel důsledek v tom, že Pán Bůh opravdu dostal svého slova, proklel hada, proklel člověka, žena bude v bolestech rodit děti, bude podrobena jhu, bude dychtit po svém muži, on nad ní bude vládnout. A kvůli muži byla nakonec prokleta i celá země. Protože člověk byl ustanoven jako vládce nad veškerým tvorstvem, tak v důsledku hříchu člověka a pádu bylo prokleto i celé stvoření. Dokonce i zvířata začaly umírat. My čteme v Římanům, věděl bys, jak je to teda s tím tvorstvem, v 8. kapitole, jak Bible hovoří o tom, proč vlastně celé tvorstvo bylo vydáno marnosti a dodnes sténá. Kvůli hříchu. Je to kvůli hříchu a my opravdu v Římanům čteme 8. kapitole, že veškeré tvorstvo až dodnes sténá, spěje k porodu, protože bylo vydáno marnosti, ale ne vlastní vinou, ale díky tomu, kdo je marnosti vydal. Spěje však naděje, že jednoho dne dojdou prostě té úlevy právě ve zjevení slávy Božích synů, což zase jsme u vykupitelského díla Pána Ježíše Krista a eschatologie. Takže smrt vešla do stvoření díky pádu člověka s vedením satanem a má jasné důsledky. Had nás podvedl, nejsme bohové, ale začali jsme umírat a trpět. Hospodin řekl, protože jsi to učinil, poslechl hlasu své země, v potu své tváře budeš získávat chléb a ona ti vydá trní a hloží. A nakonec si prach a v prach se obrátíš. Takže to je tak, jak smrt přišla do našeho života, do života veškerého tvorstva. A teď kam tedy vlastně po smrti odchází ta nehmotná část? Věděl bys teda, bratře, písmo o tom, to je zajímavé, už mluví zase od starozákonních dob. Já jsem právě dal tu otázku tobě, víš? Dobře, takže já ti na to zkusím odpovědět, ale zase budeme v tom čerpat z písma. Existuje jasně místo, kam odchází právě ta nehmotná část člověka po smrti a ta se hebrejsky nazývá Šeol, nebo také řecky Hades, podsvětí. Jo, někteří lidé říkají do pekla, to je naprosto nepřesné. Mluvíme první smrt. Po první smrti, když tedy dojde k oddělení ducha od toho fyzického těla, tak ta nehmotná část odchází, sestupuje do toho Hadesu, Šeolu. Asi nejpřesněji nám zase k tomu všemu promluvil sám Pán Ježíš Kristus. Věděl bys, kde bychom se dočetli v písmu asi největší pravděpodobnosti? Já jsem chtěl právě k tomu, protože ty říkáš do Šeolu, do Hadesu, ale všichni lidé odchází do Šeolu, do Hadesu. Tak a jsme zase to zkomplikujeme, ale buďme takoví, záleží na dispenzi času. Ano, dispenze času znamená, že bylo tady určité období, do určitého okamžiku, kdy všichni zemřelí odcházeli do Hadesu a Šeolu. My jasně čteme, když Pán Ježíš mluví,
Starozákonní lidé. Tak, mluvíme o starozákonních lidech až do oběti Pána Ježíše Krista. Takže vlastně všichni lidé od stvoření světa až po příchod Pána Ježíše Krista, jeho zmrtvých vstání, ukřižování a zmrtvých vstání, sestupovali do Šeolu. Ale my víme, že ten Šeol je rozdělený na dvě části. Věděl bys na jaké? To nevím. Nevíš. A jsme právě u toho, kde a jak načerpat. Nejvíc nám o tom řekl Pán Ježíš. Ani Židé si moc dopodrobna neuvědomovali tyto věci, ale Pán Ježíš v Lukášovi mluví o událostech ze života Lazara. Ze života Lazara nemyslím toho Lazara z Betánie, který byl bratrem Marie a Marty a který byl 16. kapitola Lukáše. Amen. A určitě to není podobenství, protože někteří říkají podobenství ano, já naprosto to není uvedeno jako podobenství. O podobenství. Amen. Bratře, mám spoustu důkazů lingvistických i hermeneutických, který říkají, že Pán Ježíš líčí vypravováním něco, co je faktické. A právě v té 16. kapitole Lukáše se dozvídáme strašně mnoho podrobností. Takže ten Lazar, ne ten Lazar z Betánie, který byl blízký přítel Pána Ježíše, který zemřel a Pán Ježíš ho vzkřísil krátce vlastně před jeho vlastním ukřižováním. To jsou události posledních týdnů jeho života, fyzického před obětí jeho na kříži. Tak tenhle Lazar se dočítáme, že byl chudák a lehával u dveří toho boháče, že měl vředy, že mu je olizovali ty psy a že nakonec ten Lazar zemřel a byl anděli přenesen za velmi zvláštní detail. Jo, ta jeho nehmotná část, nešama, byla přenesena anděli, takže andělé participují při smrti, to musíme brát jako fakt, a byl přenesen kam? Do lůna Abrahamova. Takže ten Šeol je rozdělený na dvě části. Lůno Abrahamovo je první část a pak čteme, že zemřel i ten boháč a byl také přenesen ale do místa muk. Takže ta nehmotná část toho Lazara byla v lůně Abrahamově a tam prožívala radost a čeká na své vzkříšení. Zase budeme mluvit potom o vzkříšení, kdy se znovu spojí ta nehmotná část s tím tělem. A chci říct, že vzkříšení je jistě univerzální. To znamená, vzkříšení budou všichni lidé, i ti dobří, i ti zlí. A tedy ta nehmotná část, ta duše, duch Lazara byla v lůně Abrahamově a ten boháč trpěl v místě muk. Co je zajímavé, dokonce tam prožíval co? Žízeň a prosil, aby Lazar aspoň přišel a zmočil mu rty a zažíval tam bolest a trýznění v ohni. Ale otec Abrahamu odpovídá, že to není možné, aby přišel Lazar k němu, protože mezi nimi je co? Propast. Mezi nimi je propast. Ano, my čteme opravdu v Lukášovi, že je mezi tou částí toho Abrahamova lůna a tím místem utrpení propast. To Abrahamovo lůno, které se řecky řekne Hokolpos Abraham, hebrejsky je to Elha Chek Abraham. A je tam právě ta veliká propast, která to rozděluje. A Hifrit Gadol, je to hebrejský Hifrit Gadol, vyjadřuje, že je to místo, které působí naprosto jasné rozdělení. To znamená, od počátku po smrti je tady jasné oddělení těch lidí, kteří zemřeli ve víře a ve své spravedlnosti a lidí, kteří zemřeli v nevíře. Ano? My čteme v písmu, že člověku je dáno v listu Židům jednou žít a pak bude soud. Žádná reinkarnace, nic. No a teď dochází k tomu rozhovoru mezi teda tím Abrahamem a tím boháčem z toho místa muk. On říká, Lazar v žádném případě nemůže k tobě přestoupit. A co prosí tehdy ten boháč Abrahama? Aby šel varovat jeho žijící bratry, aby se oni nedostali na to místo, kde on je. A co mu odpovídá Abraham? Že mají Mojžíše a proroky.
Ano, a když nevěří Mojžíšovi a prorokům, tak neuvěří ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Je to narážka jasná na vzkříšení Pána Ježíše Krista. Prakticky měli Boží slovo. Ano. Měli Boží slovo. Amen. On se odvolává Abraham, mají slovo Boží. Tak. A co říká Pán Ježíš? Studujete písma a písma svědčí. Myslíte si, že v nich máte věčný život, říká Židům, a písma svědčí o mně. Když někdo nevěří ve vzkříšení, ukřižování a tyto fakta a v proroky Mojžíše, to je Deuteronomium, Exodus, Leviticus, Numeri, Genesis, tak nemůže absolutně pochopit ani ostatní zvěst písma. Takže jsme u té otázky, že po smrti teda před tím obětováním Pána Ježíše Krista se věřící, starozákonní věřící dostávali do luna Abrahamova. Ovšem v novozákonní době dochází k určitému jasnému zlomu. Potom, co byl Pán Ježíš obětován a byl vzkříšen, tak čteme o zázračných událostech. Věděl bys, která byla první? Tak vzkříšení Pána Ježíše Krista, a teď to bude složité, teď trošku divákům zamotáme hlavy, už by si mohli dělat poznámky, protože vzkříšení je 6, vlastně 7. První byl vzkříšen jako prvotina Kristus, protože každý bude vzkříšen ve svém pořadí, o tom mluví apoštol Pavel. Teda první byl vzkříšen Kristus. Co to znamená, že byl Kristus vzkříšen? A v jakém těle byl vzkříšen? Už to nebylo to tělo fyzické, to podláhající zkáze, ale bylo to tělo oslavené. Kdo byl vzkříšen jako druhý? Petře, věděl bys? Je to tajemné místo, 2 veršíky v Matoušovi, kratinký úsek, kteří čtenáři často přecházejí, ale je tam. No, vidíš. Opona se roztrhla vejpůl, přišlo zemětřesení a mnohé hroby se otevřely a někteří starozákonní svatí po vzkříšení Ježíše Krista v Matoušovi vstali a ukázali se v Jeruzalémě. A ty vystoupili do nebe jako Pán Ježíš. Takže máme druhé vzkříšení v oslaveném těle. Jenom někteří, ale ostatní starozákonní svatí zůstávají a čekají na své vzkříšení, o kterém pak mluví Daniel a které je potom popsáno i v 20. kapitole Zjevení. Po příchodu Pána Ježíše Krista po bitvě u Harmagénu. Co je třetí vzkříšení v oslaveném tělech? Když duše a duchové, tedy už novozákonních svatých, kteří zemřeli v době Pána Ježíše Krista, kteří už mohou přijít k Bohu. Proč mohou přijít k Bohu? Protože za ně byla už připravena oběť a opona do velesvatyně byla odstraněna Kristovou obětí. Takže tyto duše, nehmotná část věřících už čekají u Pána Boha až na den, kdy se Pán vrátí pro svoji církev. Jak říká apoštol Pavel, prozradím vám tajemství, ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni. Naráz za zvuku Boží polnice při příchodu Pána budeme vytrženi do oblak, ale první budou vzkříšeni ti, kteří zemřeli v Kristu. A my budeme, když se toho dožijeme, proměněni a vytrženi. To je třetí vzkříšení, které popisuje písmo jako vzkříšení do těla, kdy se vrátí duše a duch, ale už do obnoveného těla. Čtvrté vzkříšení bys věděl, které písmo popisuje v dalším úseku, kdo bude takto vzkříšen? Tak uvažuji, jestli už je to při vytržení. To jsem teď říkal, vytržení. Ano, a po vytržení dojde k dalšímu vzkříšení nadpřirozeného. Ano, to bude k soudu. Ne, ještě ne k soudu. Dvou svědků v 11. kapitole Zjevení, kteří budou žít v době velkého soužení a budou zvěstovat Boží slovo. Nakonec je šelma přemůže, vystupující z moře, Antikrist je zabije, ale oni po 3,5 dnech budou vzkříšeni, uslyší hlas nebe, vystoupte sem a před zraky všech národů oni vystoupí do nebe, na všechny padne veliká bázeň a mnozí uvěří. A tito dva svědci budou nadpřirozeně vzkříšeni.
A pak dochází přesně o tom vzkříšení, které si říkal, při tom druhém příchodu Pána Ježíše Krista budou vzkříšeni všichni starozákonní svatí, kteří vejdou do tisíciletého království, a také všichni mučedníci z doby soužení. To jsou ty duše pod oltářem z 5. pečeti, kteří volají k Hospodinu, dokdy panovníku Hospodine nebudeš trestat obyvatele země za naši smrt. A on jim říká, jen počkejte ještě chvíli, než se naplní počet vašich spoluslužebníků, kteří mají zemřít stejnou smrtí jako vy. Takže co je tam vidět, že pod tím oltářem byli co? V nebi. Byly tam duše a dokonce čteme, že jim byl dán bílý oděv. Co symbolizoval ten bílý oděv? Kristova spravedlnost. Spravedlnost, ale mě udivuje ten bílý oděv, protože když to byly duše, ano. A teď ten oděv. Jestli to je nějaká metafora, nebo je to skutečnost? A teď jsme u toho. Já jsem přesvědčen, někteří vykladači říkají, že to je pouhá metafora. Já jsem opravdu zastáncem takzvaného historicko-gramatického výkladu knihy Zjevení, jsem premilenialista, to znamená, věřím v doslovný příchod Ježíše Krista a jeho vládu na této zemi. A i tento oddíl chápu naprosto doslovně v tom směru, že ty duše dostaly určitý duchovní oděv, který není metaforický, ale je naprosto hmatatelný, ale je nesrovnatelný s tím oděvem, který dostanou vzkříšení. To je trošku rozdíl. Proč to říkám? Všimni si, co prožívala duše a duch toho boháče v tom Hádesu, kde byl ten oheň. Ona měla žízeň. Trpěl žízeň. Ano. Měla dokonce žízeň. Chtěla ovlažit rty. Rty? Duše má rty? No, já jsem uvažoval v tom směru řízeň po Božím slovu, po evangeliu. Jo, ale to už se, vidíš, dostáváme k tomu jakoby zduchovňování, alegorizaci, ale já jsem přesvědčený, že můžeme, a není to špatně si to vykládat tímhle způsobem, ale on opravdu říká, že kéž by ten Lazar přestoupil sen a ovlažil moje rty. Má to duchovní poselství, protože i já vykládám ten bílý oděv těch duší jako spravedlnost Kristovu, která jim byla připsána. Ale chci poukázat i na ten určité tajemství, že ty duše mají nějakou podobu a mají něco, co nás ve všem určitým způsobem převyšuje. Nemůžu to do detailu popsat, ale třeba když se zjevil Samuel Šaulovi, když byl u té čarodejnice v Engedi, tak on poznal, že to je Samuel. A ta duše měla podobu, jo? Byla oděna nějakým způsobem. Zjevil se ne v těle, on nebyl ještě vzkříšen, ale zjevil se už v nějakém fyzické podobě, kterou vnímal ten Samuel, král Saul. A když se podíváš na ty duše před oltářem, tak jim byl dán bílý oděv. Oni nejsou ještě vzkříšeni, ale Pán Bůh jim počítá nějak spravedlnost. Oni jsou vidět pod tím oltářem, oni tam jsou a volají, mají projev hlasu. Když se třeba zjevil Pán Ježíš na hoře proměnění, s kým se zjevil? S Mojžíšem a Eliášem. Eliáš je jeden z příkladů vytržení, stejně jako Henoch. To znamená, nezemřel, ale byl vzat do nebe, ale Mojžíš zemřel fyzicky, není ještě vzkříšen, nemohlo to být před událostmi vzkříšení, a přesto učedníci věděli, že s ním stojí Mojžíš a Eliáš. Takže je to opravdu, bychom tady nad tím hodiny mohli debatovat, ale myslím si, že opravdu nejsme schopni to rozseknout, jestli je to pouhá alegorie, nebo to vyjadřuje i něco mnohem podstatnějšího, uchopitelného, velmi těžce z té naší perspektivy. Víš, já jsem dospěl k názoru, že ty duše pod oltářem
jsou při vědomí, mají vědomí. Ano. Především to je třeba říct, že jsou ve vědomí. Ano. Ví, kým jsou. Ano. To je důležité. Teď ten obraz na Kristovu spravedlnost, ano, to bych přijal. Já jsem četl v jedné knížce, že měli ty duše v nějaké formě propůjčená těla. To už se mi taky nechce jakoby takhle jít daleko, protože o tělu jako takovém už tady není řeč, ale je velmi zajímavé, bratře, když o tom mluvíš, apoštol Pavel říká, že je tělo fyzické a je tělo duchovní, ano v Korinským. A tak jedině, kde se prolínají tyhle ty věci, tak mluvíme tady o tom duchovním těle, protože to vzkříšené tělo, nebo to tělo budoucí, tak to je mnohem víc. To je opravdu hmatatelné tělo, které znovu bude připojeno. Ale nám se těžko nad tím uvažuje, protože my jsme lidé, tělesní. Ano. A teď chápat vědomí v duchovní formě, v duševní formě je pro nás těžké. Že to nás převyšuje a jak říkám, tam už bychom se opravdu dostali na pomezí spekulace a já se nehádám ani s bratříma. Teď pracujeme na knížce, kterou dali pán brzy, ještě je na tom dost práce od bratra MacArthura, výklad ke zjevení. A třeba bratr MacArthur v této otázce, já se s ním plně nestotožňuji, ale on říká přesně, že to chápe metaforicky, hlavně metaforicky, ten bílý oděv, nevidí v něm to fyzickou podstatu a já se zase víc kloním k výkladačům, kteří v tom vidějí více než jenom metaforu. Ale určitě bych se na tom tématu nerozešel, protože je to něco, jak říkáš, kde už se pohybujeme v něčem, jak říká pán Ježíš, my vydáváme svědectví o tom, o čem jsme viděli, ale vy to naše svědectví nepřijímáte. Já jsem tam nebyl v nebesích a opravdu čerpám jenom z toho, co mi písmo dovoluje poznat. A když si někdo myslí, že poznal něco všechno tak, jak je, tak nepoznal zdaleka tak, jak má poznat. Naše poznání je určitě limitovaný. Ano. Já právě jsem se ten rozhovor s tebou, a věřím, že není poslední, ale ještě jsme ho dneska neukončili, jsem se inspiroval právě knížkou pastora Stanislava Kartmančíka. On napsal takovou menší knížečku Běžím k cíli. Tam pěkně specifikuje ty věci. Samozřejmě ne všechno víme, to musíme říct i divákům. Nevíme všechno, ale co víme, že život věčný je cílem a darem našeho stvořitele, našeho Pana Boha. On dal svého syna, protože když on řekl, že mzdou hříchu nebo výsledkem hříchu, to, co spáchali první lidé, ale my to pacháme taky, je smrt. To znamená mzdou, výsledkem, následkem hříchu je smrt a to je Boží slovo řečeno, ono platí. Tak proto musela být daná oběť, proto musel zemřít Ježíš Kristus. Ty oběti ve starém zákoně byly jenom stínem věcí příštích. To bylo proroctví na Pana Ježíše Krista, našeho spasitele. Takže tak jenom jsem to chtěl takovou digresi říct, že jsem se inspiroval tou knížkou, právě tady sedíme, rozmlouváme. A já bych možná, jak jsme mluvili o těch duších, o vědomí těch lidí, duších o smrti, po smrti, chtěl jsem se tě zeptat na pohled apoštola Pavla a on napsal v listě Filipským: žít je pro mne Kristus a umřít to je zisk. A tady se ptám, v čem Pavel vidí ve smrti zisk? Ano. A bratře, to je úžasný, ani nevíš, jak mi Pavel mnohdy mluví ze srdce
opravdu pro věřícího člověka je ten postoj ke smrti takový ambivalentní, jako dvojaký. Na jedné straně apoštol Pavel říká, jak jsi to vyjádřil v listu Filipenským, že smrt je pro mě zisk, protože být s Pánem je jistě lepší, jak mluví o tom, že vlastně ty duše už po té oběti mají přístup přímo k Pánu Bohu. Být s Pánem, to je přece mnohem lepší a amen, protože Pán Ježíš jasně říká, že v tomto světě budete mít soužení, ale já jsem přemohl svět. Pán Ježíš nám neskrýval, že i věřící lidé po uvěření budou prožívat v tomto světě různá soužení. A dokonce Pavel měl tu příležitost a výjimečnost, že vím o někom, kdo byl vytržen až do 3. nebe. Jestli to bylo v těle? Neví. Ani to nevěděl ani Pavel. Proto já jsem velmi skeptický a nemám rád takové ty charizmaticky, často od charizmatiků, prostě lidé, kteří líčí dopodrobna zážitky z nebe. Apoštol Pavel řekl jasně v listu Korinským, že viděl věci, které mu nebyly dovoleny ani vyslovit. A my čteme detailní popisy nebe v různých nebiblických proroctvích. Ne, to opravdu já odmítám, protože jestliže jeden z největších apoštolů, který se v pokoře nazýval tím nejmenším jako nedochůdše, říká, že mu to nebylo dovoleno, tak kde se dnes berou apoštolové, kteří nám říkají zážitky z toho 3. nebe, té dimenze. Ale to, co je podstatné, co určitě vnímáme, že Pavel věděl, že tam to je mnohem lepší než tady a být s Pánem je proto to nejlepší. Ale být tady je zase nejlepší pro vás, protože potřebujete moji službu. A tak my křesťané na jedné straně toužíme jít k Pánu, já teda úplně nejvíc, ale pak si uvědomuji, ale máš tady přece povinnosti, máš tady službu, máš tady sbor, pro který máš pracovat. A tak se v nás mísí to utrpení, jakoby veškeré tvorstvo až do dnes sténa. Teď my toužíme už být vykoupeni, dokončit ten proces proměny. Ale na druhou stranu říká také Pavel, že nechceme, aby jsme slékli to tělo. Je to nepřirozené. Naše duše a duch netouží potom. Je to divné. Raději bychom se dožili toho příchodu Pána, aby jsme nemuseli zemřít a být rozděleni, ale být proměněni. Jo? Ale apoštol Pavel říká, že mnozí už zemřeli. Jo? Prostě to je boží čas. Den, hodinu neví nikdo, ani syn, jenom otec. A není vaší věcí znát ten čas a dobu. A já miluju eschatologii, to je moje hlavní zaměření, ale přesto jakékoliv vypočítání času nebo toho vede vždycky nutně jenom k velkému zklamání a herezím. Takže, bratře, ano, prostě to je ambivalentní. Prostě my na jednu stranu toužíme odejít a být s Pánem, protože to je mnohem lepší, ale zároveň si uvědomujeme i naši zodpovědnost, že Pán Ježíš také tady zůstal na této zemi a vykonal všecko, k čemu ho Otec poslal. A to se nás tak nějak spere. Ale pojďme si také říct, že tohle se týká opravdu jenom lidí, kteří jsou znovu zrozeni. Smrt pro neznovuzrozeného, nevykoupeného člověka opravdovou hrůzou. Já často prostě, když slyším, a on umřel po těžké nemoci, to je pro něj vysvobozením. To není vysvobozením. My si musíme uvědomit a musíme být velmi přímí, aby jsme lidem neříkali takové hlouposti při evangelizaci, aby jsme neříkali lidem jistotu, která není jistotou, protože smrt je hrůzou pro ty, kteří zemřeli bez Krista. My jsme si řekli, že ten bezbožný boháč byl přenesen do místa muk v tom Hádesu Šeolu. Pojďme si ale tedy něco říct ještě, bratře, o tom, co znamená vlastně, co bude s těmi dušemi a duchovní stránkou člověka, lidí, kteří nejsou smířeni s Bohem. Protože my víme, že ty smíření s Bohem čekají na to vzkříšení v radosti. Ale co duše a duchovní stránka těch, kteří zemřeli bez Krista a jsou pod odsouzením. Apoštol Pavel vyzývá takové lidi, ano. Smířte se s Bohem. Ano, určitě, protože příležitost ke smíření je pouze jenom tady, teď, v tomto životě. Po smrti nebude žádná druhá příležitost. My jako reformovaní odmítáme
teologii očistce, mše za zemřelé, protože jenom teď a tady je příležitost, jak je říká, jestliže dnes uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru, jako tehdy Židé na poušti, ale opravdu chce Pán Bůh a vyzývá nás, aby jsme uvěřili. Ale já tedy musím přistoupit k tomu tématu, co je po smrti, se bude následovat ten proces s dušemi těch zemřelých, kteří zemřeli, ale nebyli smířeni s Bohem. Já jsem řekl, že máme tady několik smíření, jsme si říkali, teda vzkříšení. Vzkříšený Pán Ježíš jako prvotina, první den po sobotě. Potom ti starozákonní svatí někteří. Potom vytržení církve, ti, kteří se toho dožijí, před nimi ti, kteří zemřeli v Pánu. Za čtvrté ti svědkové v době soužení 11. kapitola zjevení. Potom máme vzkříšení ve 20. kapitole a ustanovení milénia. Satan na 1000 let spoután, i démoni a vláda Pána Ježíše Krista a jeho svatých v 1000letém království. Já jsem o tom natočil sérii takových 3, to by bylo na hodiny o tom mluvit, o miléniu, ale my víme, že na konci bude Satan propuštěn a svede všechny ty, kteří nebyli spaseni v době milénia a bude jich jako písku moři a vystoupí ze všech koutů světa Goga i Magoga, aby obklíčili to svaté město, ten svatý Jeruzalém, ten pozemský Jeruzalém. A tehdy už nebude žádná bitva u Harmagedonu, kterou končí doba soužení, o které čteme v 19. kapitole, ale sestoupí oheň v nebe, jak říká apoštol Petr, prvky se žárem rozstaví, vesmír zmizí, i tato země, a všichni se postaví před bílý trůn. A smrt, Hades, vydá svoje mrtvé, moře vydá své mrtvé a všichni budou souzeni před velkým bílým trůnem. My čteme, že ti, kteří uvěřili v Krista, nejsou souzeni. Přešli ze smrti do života, ale čeká nás soud všechny. Jaký? Před soudným stolcem Kristovým. To není soud zatracení, ale to je soud, kde každý z nás získá odměnu za to, co vykonal v tomto těle. Zdali stavěl svůj život a svoje dílo na zlatě, drahých kamenech, nebo na slámě a prvcích, které mu schoří. Sám bude sice spasen, ale projde jakoby ohněm. Ale všichni budou nakonec vzkříšeni, říká Pán Ježíš, a postaví se před velký bílý trůn a budou souzeni. A ti, kteří nebudou zapsáni v knize života, budou otevřeny kniha života, kniha toho zabitého beránka, jejíž jména nebyla tam zapsána ještě před stvořením světa, mluvíme zase o božím vyvolení, prozřetelnosti. Co se s nimi stane? Budou uvrženi zaživa do jezera hořícího sírou. Zjevení 20:14, ano. Ano. A tady mluvíme, jak jsme mluvili o té první smrti, tak tohle se nazývá druhá smrt. Gehena, ohnivé jezero. A tam budou trýzněni dnem i nocí před obličejem beránka a jeho svatých andělů. Věděl bys, kde se poprvé v Bibli dozvídáme o druhé smrti? Odkud Pán Ježíš cituje ty verše, jejich oheň nehasne, jejich trýzeň trvá na věky. To je ze starého zákona. Ano. Vzpomínej, ono to je těžké, ale víš, jaká kniha se nazývá evangeliem starého zákona, kdo se nazývá evangeliem? To je Izajáš. Víš, kolik má kapitol Izajáš? 66. Kolik je knih v Bibli? Ano, kolik 66. Je A víš, čím končí 66. kapitola Izajáše? A to by bylo dobré si citovat, co říká vlastně, a vlastně z toho cituje Pán Ježíš, vlastně jak vypadá peklo, jakým způsobem popisuje peklo. Věděl bys, jaké výrazy, než já to tady najdu, protože musím trošku pohledat, jak popisuje Pán Ježíš. Vůbec všiml jsi, že nejvíc o pekle mluví Pán Ježíš? Nejvíc odkazů na peklo najdeš v evangeliích. A jak tedy Pán Ježíš popisuje tu druhou smrt, peklo,
Takže, bratře, o té druhé smrti, kterou potom do detailu čteme, popisuje 20. kapitola Zjevení, to uvržení do té Geheny, do ohnivého jezera, opravdu najdeme nejčastěji v evangelích, ale právě v těch evangelích Pán Ježíš se odkazuje na Izajáše. Mohl bys, prosím tě, přečíst pro naše diváky z Izajáše z 66. kapitoly jeho závěr o tom, co říká Izajáš právě a odhaluje o té druhé smrti, ne o tom Hadesu, ale právě o té Geheně? Dobře. Jestli to, prosím tě, přečteš z toho 66. Jsou to poslední, myslím, že od 22. verše, jestli to přečteš. Jako nová nebesa a nová země, které učiním, budou stát přede mnou, je výrok Hospodinův. Tak nepohnutelně bude stát vaše potomstvo a vaše jméno. O každém novoluní v každý den odpočinku přijde se sklonit veškeré tvorstvo přede mnou, praví Hospodin. Až vyjdou spatří mrtva těla mužů, kteří mi byli nevěrní. Jejich červ neumírá, jejich oheň neuhasne. Budou strašlivou vystrahou všemu tvorstvu. Izajáš nekončí moc pozitivně. Jestli jsi všiml, je to jedna z nejpozitivnějších knih, která mluví nejvíce o spasení, ale ten konec je opravdu vážný. Nejlze ho relativizovat. A já tady chci poukázat na zase dva aspekty, kteří bývají často zpochybňovány. Vidíme, že věčnost, nová nebesa, nová země, o které čteme v 20. kapitole, 21. kapitole Ano. knihy Zjevení, jak vidíš, jak to všechno koreluje dohromady, tak vidíme, že na té věčnosti plyne čas. Plyne čas je vnímán. Jsou tam nějaké novoluní. Čteme tam, že ty stromy plodily to ovoce několikrát a vnímáme tam, že tady bude každé novoluní nějaký prostě probíhat shromáždění. Ale je tady velmi vážný fakt a to je, že spatří se těla těch, kteří mi byli nevěrní. A tento text potom o tom jejich mučení, věčné mučení, na něj poukazuje Pán Ježíš Kristus a odkazuje se na to právě, že jejich oheň nehasne a jsou ve strašlivých mukách. Je tady jasně ukázáno, že i my si budeme vědomi jejich osudu, protože oni budou strašnou výstrahou veškerému tvorstvu. Bude to připomenutí toho těch, kteří opravdu byli Bohu nevěrní a nebyli a neuvěřili v Pána Ježíše Krista. Tak jako celou věčnost budeme se radovat z toho, že Boží syn se stoupil na tuto zem, aby se stal obětí, tak víme, že tím bude Pán Bůh oslaven, ale Pán Bůh nebude oslaven pouze svým spasením, ale bude navěky oslaven i svým spravedlivým soudem. Pravé a spravedlivé jsou tvé soudy, čteme ve Zjevení, když Pán Bůh vynese své rozsudky. A tak i zatracení těch, kteří byli Hospodinu nevěrní, bude navěky jednoznačně součástí toho Božího zjeveného plánu. Je mnoho církví, nebo jsou církve, které zpochybňují toto věčné utrpení, ale ono je realitou. A Boží slovo nás před ním jasně varuje. Pán Bůh mnohokrát vyzývá, aby jsme právě uvěřili v Pána Ježíše Krista, protože, jak si i říkal, on je tou jedinou cestou. Člověku nebylo dáno žádné jiné jméno, říká ve skutcích písmo, v kterém by mohli dojít spásy, než v Kristu Ježíši. A je to právě ten beránek, který snímá hříchy světa, ale také je to ten beránek, jehož hněv bude navěky vyléván na ty, kteří ho odmítli. Jak čteme ve Zjevení, a byli trýzněni dnem i nocí před obličejem beránka a jeho svatých andělů. Jejich oheň nehasne, jejich červ neumírá. A četli jsme i v Izajášovi, že byli v těle. Byli v těle, které je popsáno jako mrtvé tělo. Tak jako tělo vzkříšených k věčnému životu, kteří budou mít pravomoc vejít do Nového Jeruzaléma, které sestupuje z nebe na novou zemi. Mnoho lidí, že příbytkem naším bude nebe. To není primární destinace. Pán Bůh stvoří nová nebesa
a novou zemi. Bude to znovu nové stvoření, které bude očištěno od veškerého hříchu. Ale také čteme, že už teď je tady Gehena, ohnivé jezero, a že je určeno pro ďábla a jeho anděly. A že je to destinace těch, kteří budou vzkříšeni k věčnému zatracení. O tom i mluví Daniel. Jedni procitnou k věčnému životu, jiní k věčné hanbě. Můžou si to najít čtenáři v 12. kapitole Daniele. Ty pak na konci, Danieli, budeš vzkříšen ke svému údělu. Takže to je o tom, kam směřuje vlastně existence. Buď to strávíme věčnost s Pánem Bohem, a to je otázka, kterou si musí zodpovědět každý z nás diváků. Máš jistotu, kam půjdeš? Máš jistotu, jestli tvé jméno je zapsáno v knize života? Jak to poznám? Ano, spasení je neocenitelný dar. Že nejde spasení věčný život ničím ocenit. Ne. To je... A nejpodstatnější otázka našeho života. Je to věčnost, věčný život s Panem Ježíšem, ano, na nové zemi, v novém nebi. Ano. Nedá se to ocenit, tu hodnotu. Docenit a tu nádheru slovy dovopsat, máš pravdu. Jak jsem řekl, že těžko pochopit věčnost, i tu věčnost bez konce, už bez počátku nad tím neuvažuji, protože to nepochopím. To bez toho konce, to plynutí, to už je trošku nám přirozenější. Ano, ano, ale to slovo apoštola Pavla, on to přesně ujal. Mzdou hříchu je smrt. Výsledkem hříchu je smrt. Ano. A teď je ta druhá část. Ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, Panu našem. Je to dar Boží milosti. To znamená zadarmo. Boží milost je zadarmo. Tak jako dar musíme přijmout, jak když někdo mi dá nějaký dar, a já mu řeknu, prosím tě, já děkuji, já to nechci, tak ten dar nedostanu. Ale když já ten dar přijmu s vděčností, tak mám ten dar. A život věčný, spasení, je dar Boží milosti. Nejsou to odpustky, zásluhy, není to ten očistec, ani žádné, jak jsi říkal, zásluhy, je to dar Boží milosti, který jsme způsobili přijmout. A my ještě žijeme v čase milosti. Ten dar ještě je nabízen. Je to nejlepší čas. Já jsem někde četl, že tento čas Boží milosti je nejlepší čas pro spasení. My vidíme evangelium, poslední evangelium v knize Zjevení 22. kapitoly. Poslední výzva znovu poslední a znovu. Výzva, ano. Takže je to velice důležité pro každého člověka. Jestli přijme dar milosti, spasení v Ježíši Kristu. On už zaplatil. To už je zaplaceno. Ten hřích už je zaplacen. Z naší strany stačí přijmout. Je to naše zodpovědnost na to zareagovat. Máš pravdu a opravdu chtěl bych, aby to naše sdílení opravdu vyvrcholilo tím, že naši diváci, posluchači si budou přemýšlet nad tím, kde stráví tu věčnost. Jestli mají tu jistotu toho, že jsou v Božím odpuštění, že se mohou těšit na to, anebo na nich stále spočívá Boží hněv. A opravdu je to otázka nejpodstatnější pro každého člověka. Tady a teď mám jistotu věčného života, mám jistotu, že jsem uvěřil a přijal Pána Ježíše Krista jako svého osobního Pána a Spasitele. Věřím, že zemřel za moje hříchy, že byl obětován i za mě na kříži, aby sňal moje viny. A to jsou ty nejdůležitější otázky, kterým to musí vrcholit a vést. A já, bratře, bych opravdu zakončil to naše sdílení nádherným textem z prvního listu
apoštola Jana, kde se mluví jako apoštola lásky, který nazývá své posluchače agapetoi, milovaní, a připomíná jim ty pravdy, ty úžasné věci, které nás čekají, které jsou před námi, které jsou před všemi, kteří uvěřili evangeliu, kteří mají jistotu věčného života s Pánem. A i to bych přál všem našim divákům, aby mohli přijmout. Takže já budu číst z 1. listu Janova z 3. kapitoly. Hleďte, jak velkou lásku nám Otec daroval. Byli jsme nazváni Božími dětmi. A jsme jimi, proto jsme světu cizí, protože nepoznal Boha. Milovaní. Nyní jsme děti Boží a ještě nevyšlo najevo, co budeme. Víme však, že až se zjeví, že mu budeme podobni, protože ho spatříme takový, jaký je. Úžasné vyvrcholení. Člověk byl stvořen k obrazu Božímu a nakonec budeme mu podobni, Pánu Ježíši. My jsme ho ještě neviděli. Jak říká, přesto v něj věříte, ať se ho neviděli, ale my máme jistotu, že až se zjeví v tom oslaveném těle a my budeme v oslaveném těle, že mu budeme podobni. To je něco nepředstavitelného. Ale, a teď ale. Jo? Já říkám ale. Proč říkám ale? Protože to spasení, které je zadarmo, jak si říkal, bratře, jak říká list Efeským, spasení není z vás, je to dar Boží milosti, neboť jste jeho dílo stvoření Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které vám předem připravil. Je to zase všecko o Bohu, skrze Boha. Ale teď tady je to ale. Protože to spasení se musí na našem životě prakticky projevit. Jestliže mi říkáš, že věříš Krista, dobře, ale i démoni věří, že je jeden Bůh. A víra bez skutku je mrtvá. Spásná víra se musí v životě vždycky projevit změněným životem. Mnoho lidí dneska tvrdí, že zná Krista, že se těší do nebe, ale svými skutky a životem to nepotvrzují. Ale Jan říká, každý, kdo má tuto naději v něho, usiluje být čistý, jako on je čistý. Každý, kdo se dopouští hříchu, jedná i proti zákonu Božímu, neboť hřích je porušením zákona. A víte, že Syn Boží se zjevil, aby hříchy sňal? A hřích žádný v něm není. Kdo synu zůstává, nehřeší, kdo hřeší, ten ho neviděl ani nepoznal. Tam jde o to, ne, že nespácháme, bratře, hřích. Já jsem od toho, co jsem uvěřil, spáchal spoustu hříchů a ještě spáchám. Ale tady jde zase o to participium prezentu, o ten setrvalý stav. Zůstávám v hříchu. Já tvrdím, že jsem Pána Ježíše, ale přitom furt vědomě dál si libuji v hříchu. To není možné. Dítky, ať vás nikdo neklame, spravedlivý je ten, kdo činí spravedlnost, tak jako on je spravedlivý. Kdo však se dopouští hříchu, v angličtině keep on sinning, pokračovat, vědomě zůstávat v hříchu, je z ďábla. Protože ďábel od počátku hřeší, proto se zjevil Syn Boží, aby zmařil činy ďáblovi. Kdo je narozen z Boha, nedopouští se hříchu, protože Boží símě v něm zůstává, ba ani nemůže hřešit, protože se narodil z Boha. Podle toho lze rozlišit děti Boží a děti ďáblovi. Není, bratře, žádná třetí cesta. Buď jsme tam, nebo jsme tam. Pán Ježíš říká na levici kozlové, na pravici ovce. Boží slovo rozděluje. A tak opravdu odpovězme si, skutečně jsme ho poznali, skutečně zůstáváme v něm, skutečně jsme milovaní, kéž by jsme, bratře, opravdu byli. A já věřím, že jsme dneska divákům dali hodně odpovědí a možná i dost otázek jsme vyvolali, které budou diváci chtít dál studovat a to je dobře. A já prosím a vyzývám všechny na místě Kristově, smiřte se s Bohem. Amen.